Krásný dobrý den, dámy a pánové. Reality show podcast, jsem zpět, Jakub Děkan. No a konečně je Jarda Olak je tady díky, dneska. Díky. Díky. Jsem... Ale, ale, to není všechno, to jsi není všechno. Tady. Dneska tady máme Filipa Křížka. Čau, kámo. <laughs> čau, Filipe, čau, my čau, tě čau. zdravíme. Děkujeme, že jsi udělal čas. Hele, já začnu netkané. ne? to rozekni, tak, protože tak to tohle ukáž, jsem... tak to ukáž, co tady máš na tom krku. Kamo, bandurko, kámo, kámo. to tam hledá, ještě teď ne, ale to mělo jako důvod, že protože on si jako myslel, on si jako myslel, že že prostě nevíme, jako co hraje za hru, víš, protože on mm. mi přinesl tu nápadu, protože on dva dny nemohl najít tu imunitu prostě. Mm. On mi to přines a já jsem druhý den šel hned ráno, že prostě jdu na... a po jsem si, já, já, jsem jako o dvou stromech si myslel, kde by to mohlo být. No. no a říkám, tak jdu a koukám a vidím, že Vždycky, když jsem koukal nebo viděl jsem na survivalu, že to vždycky zabalou do té síťoviny, víš, Tak ano, bude, ano, že ano, ano, jeden strom měl takovou barvu a já říkám, tak to by mohlo být tam, tak se jdu podívat, koukám, obejdu ho z druhé strany a tam z druhé strany takhle vidíš ten, Zase ten to, bylo ty, to, co vlastně našli všichni, ten, ten čtvereček, tak to bylo tohle, že jo. Mm -hmm. A říkám, aha, a mám to. No a teď já jsem to našel, že jo, a tak já mu říkám, pojď, tak jsem to ukázal, on to věděl, že jo. A on ji teď jako chtěl, říkám, no a ti teď nedám prostě, budu mít u sebe prostě, protože věděla, jaká byla situace a tohle, tak já pak ti dám. No ale my jsme viděli, co hraje za hru, no a když k nám přišel i Pirát a tohle, anebo než ještě odešel Tomáš, tak s Tomášem jako, žil, si říkáme, že vůbec, to, že tam s Tomášem byl jako nejbližší si. Mm -hmm. Takže s Tomášem jsme řekli, že mu ji nedáme vůbec, že já jí dám Tomášovi. A ty jsi to celou dobu na něj hrál, jako že jo, dám ti bráško. Já říkám, dám tome to tobě, až budu, když budu odcházet. Jo. A on že jo, OK. No a pak přišel Switch, že jo, a prázdka, a oni mi vzali Tomáše i týnu. Takže já ze své nejsilnější aliance jsem neměl komu jí dát, jo. Mm -hmm. A přišel Pirát s Mikim, s, Mik s, s kterým jsme si naštěstí díky bohu sedli, a řekl jsem mu, že ji mám. Pirát jsem viděl, že má on tu svoji půlku. Říkám, tak, a byla pořádek. to ta druhá půlka? My jsme to nevyzkoušeli. Tak to jste. Ty, ty. ty. tam mohl to no, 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 ale jsem to nezkoušel. A nenapadlo to jeho ani mě. Počkej, já největší for je ten. Tohle je Počkej, největší for je ten, že to nenapadlo tebe ani jeho, ale kámo, nejvíce, že to nenapadlo ani mě, ani nikoho, s kým jsem na ten surover koukal. Já jsem mě to hned kámo. napadlo. Ne, mě vůbec, ne, vůbec, ale jakože já myslím v rámci toho, že ty jsi vlastně vypadl a říkám si, dobrý, tak Filip jde do... A říkám si, a vůbec by mě nenapadlo, že vlastně máš tu půlku ty imunity. Kamu, tak tohle, vůbec ale, mě ale to nedocmaklo. Ale je pravdu, mě taky nenapadlo to, že jsi si ji vzal sebou. No. No. No, já jsem si říkal, protože já jsem jí no. chtěl dát Tomášovi, jenže tam nemáš opravdu možnost, kdy mu ji hodit. Kdy mu hodit? protože když mu hodíš, tak nejenom jí, jeho kmen, i můj kmen by si řekli, ty, co mu to hodil. Jí, a někteří hmm. lidi vidí, že ji mám. Takže víš co, a teď bych mu napsal jakoby pomyslený terč na zána, kdyby se dostal do sloučení, což si myslím, že on jo, se dostal. Jo, jo, jo. Víš, tak bych mu napsal terč na zána a to jsem zas nechtěl. Mm -hmm. A teď ty jako při hře si nemůžeš říct k sobě něco, aby to nevypadalo, Hle, to mi teď něco podám, víš, to by to bylo hrozně blbý. Takže já neměl možnost můj podat a když jsme, než začal třeba natáčení a šli jsme z těch stanů, tak mezi náma na byla 20 metrů mezera a mezi náma šli reportéři, že prostě vůbec se nemůžeme bavit. My jsme třeba se pozdravili a oni, nebavte se, nebavte se, prostě nás hned takže jako, tam je to fakt jako ostrý. No a jako... počkej, a proč jsi nenechal pirátovi? No protože piráci ani u někoho neřekl, A mě to ani v tu chvíli jako upřímně nenapadlo. Ty, podle mě, ale nevím, jakou měl A ty jsi věděl, jsem... že by měl tu půlku? Jsi to věděl? Já, já jsem, prosím tě, asi, já nevím, týden předtím, než jsem jako to, že já jsem nemohl za Boha přijít, mě bylo hrozně celou dobu že Veronika prostě... Přišla s nápovědou, prostě víš, jakoby. Chvilku jsem se jí držel tohle, ale pak říkáme, že je to prostě divný, že prostě by s něčím přišla. Mm -hmm. No a pak mě došlo prostě, protože Bandur prostě mi řekl nějakou informaci, on mi vynášel zase něco od Veroniky mm -hmm. a já říkám, OK, a teď přišla prostě, teď já říkám, počkej já říkám, Veronika určitě přivezla si půlku imunity, protože já jsem, já už jsem měl tuhle tu, jo. Mm -hmm. A říkám, takže Veronika má půlku imunity, Pirát má půlku imunity, na Utitánu na ostrově je půlka imunity a já jsem našel tu, co byla u nás, takže jsou to v dvě celé imunity a říkám, aha, bingo, bingo, bingo a, nemusím, a já jsem to zjistil tak, že když se řešil Switch, tak Veronika hrozně kopala za Piráta, mm -hmm. ale že strašně jo, ono tam úplně není asi vidět a... jo, bylo, bylo to vidět, jo, že jo. za něj bylo, roduje bylo, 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 a, bylo. a strašně, jo, jo. víš, až jako, až jako přehraně Až jako přehnaně. To mluvám za něj. Tak mi třeba, na, třeba za, do dvou vteří mi napálí, on, tak já jsem těla... připravil, že tady Kámo. A to yeah. se mi nestává často. Ne, vůbec, každý díl, kámo. Každý díl, díl Já jsem ho byl standardně, jestli nechám venku. Vždycky takhle jsem někde... Ne, ta tak Kuba ne, Kuba si zapne ještě zvuky a ještě <laughs> řekne 30 lidem, ať mu zavolají v tolik a v tolik. Kámo. <laughs> Sorry, já se omlouvám. Pokračuj. Veronika orodovala za piráta. A, a Veronika strašně orodovala za piráta. A mě to bylo prostě hrozně divný. Říkám, proč někdo, by kdo se s kým nezná, víš, kdyby se znali, Bude furt, říkám, jakoby... proč hmm. za tak oroduješ? A pak prostě mi to cvaklo, říkám, vlastně ty jsi s ním byla na té na tý, jakoby na nějakým tom, na tý jo, dýbramě, jo, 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 jo. a říkám, takže ty víš, co má Pirát. A my jsme měli zahranou, jakoby domluvenou takovou kravinu, že zahrajeme na ceremonii, když ještě byl Pirát tam, že se ho Pirát, tak co, dovez si tu pizzu celou. Víš, a on by začal jako mluvit a v tu chvíli by nám řekl, co Veronika zase neřekla, že jo. A, Rozumím, a ale pak říkáme, že nám to docvaklo, takže to říkat nebudeme a že dobrý. Můžu? Můžeš, můžeš, jasně. Kámo, tak hnedka první, na co jsem se tě chtěl zeptat je, jak ti bylo, když se vrátil domů a zjistil si, že ta Veronika doopravdy tu půlku imunity nemá? <laughs> Kámo, kámo, to je... my jsme se tady tomu řektali, že Veronika tak, tak jakoby, všem lže. lže, a úplně se snaží, kámo, toho Mikiho třeba, jak nebo Ivone. takhle, ona tak mluví pravdu, že vypadá až že lže, kámo, nejvíc, jako, jo, jo, takhle, jo, že ona... jo, vlastně ona říkala pravdu a jo. ten Miki, no tak já jí to vůbec nevěřím, tak kdyby zahle. se naučila frajerka lhát před jo. pěti minutama a začala mi lhát, jo. Stěchují, vlastně a to bylo jako, že, Pirát přijel a, pře a, já říkám, ty si budeš určitě promluvit s Pirátem. A ona, ne, ne, ne. A pak my stojíme a tam není jako moc kam projít dojít si promluvit a nevěděl bys toho čekat. Dojdeš na pláž, na, vylezeš takhle na pláž, podíváš se doprava doleva, vidíš, že tam ty dva lidi nejsou. Teď se podíváš do lesa, nebo podíváš se do shelteru, vidíš, že tam ty dva lidi nejsou. Tak kde asi dva, ty dva lidi budou? Šli si někam popovídat, že jo. Yes. No a teď já říkám, on se povídat a já jsem šel za, za Pirátem, že já Pirát by nějakou dobu dělám a jo, ale Aha. jakoby na amatérský úrovni, že já jako prostě, prostě zápasy mám. Chabu. Takže jako chlapo obdivuju, jo, prostě je to zápasník. Yes. Uh -huh. A říkám, hele, na rovinu prostě pojďte sem s Mikim, chci vám prostě něco říct. A Kuba Bína se za zase s Mikim. A my jsme s Kubou byli spolu v Alianci a říkám, pojďme, řekneme mu to na rovinu, prostě mám půlku imunity, řekli jsme, jim, jaká je celá situace. Víš, nehráli jsme na ně žádnou boudu. Uh -huh. I mohli tomu věřit, nemuseli. A tak jsme jim to řekli, že jo, jenže my jsme si i s Pirátem strašně jakoby sedli a s Mikim. No a teď já říkám, hele, Veronika tvrdí nám, že jí uplavá půlka. No taky jsme jí to nevěřili, jo. My jsme taky říkám, to je kravina největší, jo. No, ne? Říkám, to je blbost. Tomáš, třeba hitrist, uh, tak ten byl úplně jakože, to jí vůbec nevěř, ona je úplně mimo, ale ta tati že a to dá. říkám, <laughs> a říkám, no to je jasný, že jí má, A mysleli jsme, že jí má. A pak si pamatuju, že někdo se šel i do botu a on prý tam ní nemá. Takže ona, že jí zakopala. Říkám, to by nebyla tak blbá, že by jí zakopala. No ona jen jo, jo. Takže ona jí opravdu asi zakopala a opravdu jí ztratila. Já to nechápu. No, jako je to tak, protože kámo, my jsme zjistili to kvůli tomu, že vždycky, když je nějaký člověk, který tu imunitu má, tak to má pod sebou napsaný, když mluví. Jo, přesně tak. Filip, jo. půlka imunity. Jo, levá půlka, pravá půlka. No. Ona A tam má. nemá, jsem to nevšiml. Ona to no, tam nemá. Ona to tam fakt nemá, kámo. <laughs> No, protože ona to řekla. <laughs> ona tic. to ztratila, <laughs> To je nejvíc, kámo. Já celou mu myslel, že hra třeba ještě budu na produkci, víš, jakože na, na celý tým. prostě. Počkej, to mě taky napadlo. No, kámo, mě jako je to že napadlo to. Jo, tak je hustá. Že to hraje tak, že ani ta produkce neví, že to má, kámo, jako, no. tak to by bylo úplně nejvíc. Tak ale to, by to byla, pochybu. jakože, narvaná, ale to si nemyslím, že tak je. No. Každý... Jakoby... Kámo, k čemu by jí byla ta půlka, když vlastně se nedomluví s nikým na tu druhou půlku? No, vlastně... Byla k ničemu. Jakoby no. Já jsem viděl, jakoby, že. Já, jako vím, že. No, je to k ničemu vlastně. No. Jakoby měli. ale mě, mě, hej, ale mě, mě jen stejně, jen říc, hej, jen takže, jen. Mě stejně mega zaráží to, kámo, že já kdybych tu půlku měl a věděl bych, že Pirátu druhou, druhou půlku má, tak první, co děláme, hej bro, pojď se podívat, jestli nám to pasuje. Kámo? to mě prostě nenapadlo. Jste Proste... d***. Mě... <laughs> <laughs> jako, jako <jemu> to neřeknu, <laughs> že jo. <laughs> ale, ale prostě... <laughs> ne, jako by Hej, Piráte, já mám taky půlku. já mám taky půlku. Tak, tak jo. A, to dál, no, počkej, to my jsme si takhle, tohle takhle bylo, ale. <laughs> protože my tam stojíme v tom lese a stál. Pirát, já, Kuba, Jana a Mikýř. A, a vy jste ji nevindali a neukázali? Ne, No ne, ne, protože já měl ty, jako by, nechtěl jsem jí furt jako ztratit, takže já měl prostě zapínací karet a ty jsem měl jí furt a jsem nevytahoval prostě. Říkám, mám nechám jít tam a prostě ne, nebudu vytahovat. Okay. A, a, teď já říkám, mám jí v batohu, prostě mám půlku imunity. Já mám jo, já mám tady tu půlku imunity. Jo, počkej, já už vím, proč jsme to nevyzkoušeli. No. On ji nechal od na, u nich na ostrově. Teď mi to cvaklo, jo, jo, tak to bylo. Pirát? Pirát svoji půlku imunity nezal k sobě nám na ostrov. On ji nechal u nich na ostrově. Cože? Mm -hmm. To tam asi není, že jo, je to vystříží, je to vystří, ale tak to, o tom jsme se vyvolili. Pokud mě nekecal, proč by mi kecal, že jo, protože kdyby mi kecal, tak mu nebudu chtít logicky dát svoji půlku, že jo. Ale když by mě chtěl udělat, jakoby, tak by právě řekl, že ji má u sebe, že jo. Tak to tě asi udělal. To ti asi udělal, protože Martý má od, by měl mít od Ivany, Martý, ne? ne, Martý našel sám. Martý našel. Martý je. našel sám. To jsem viděl teď nějaký to, že ji našel. No, jenže pozor, tady, jenže opravdu, podle mě tam opravdu nechal, protože když jsme šli, tak Pirát tam na jako hlákal, přines mi prosím pak na další hru jakoby tu tu, tu nějakou tu věc. Kamo on lže. Je to možný. Ja? To protože jako on v grafice máže, má, že je to. Máže, to. No to jo, to, no. Bo, to, on, ji nenechal někomu. On si ji schoval na tom ostrově, že jako prý schoval a věděl to Marty, kde Že jako prý Marty věděl, kde ta půlka je a když by ji potřál, protože Pirát, když šel k nám, tak on se bál, že právě když přišel, on přišel dopis o Switch, abych to za úplně Ano, ano, ano. A logicky mu bylo jasný, že si vybem asi Piráta, protože Pirát je prostě silný. silný té, takže Piráta a někoho, k němu. jakoby k No a teď on říká, nebo tvrdil mi to, je mi to jako v podstatě jedno, že Prej vzal tu svůj půlku imunity, schoval jí, protože Marty, on si myslel, že tam zůstane Marty, a Marty v tu chvíli, protože je Denisa a, a Carev a tohleto, tak se oni se báli, že vyhodí Martyho, víš? Že jedno z nich. Takže mu jo. tam nechal tu půlku, jako na... k dispozici. Tak, že by si, protože oni měli v tu chvíli celou. Protože on Ivana... říká, že oni mají dvě půlky, ne stejný. No. Iv... Že mají dvě stejné půlky, že jo. nemají jednu celou A Ivana právě měla tu půlku, co našel Mikýř. A ten jí hodil Ivaně. Jenže Pirát byl s Ivanou domluvený, že když ji bude potřeba, tak mu ji půjčí. Nebo tak mu ji dá. A Ivana, že jo. A on byl domluvený ale Pirát i Smarty, že když by potřeboval, tak si podíveme. Takže ono to bylo jako strašně zajmý. Ono to strašně zamíchá. Kámo, ale víš, jsem si normálně myslel, že produkce udělala to, že na jednu stranu k, k, k těm i k, k těm dala jenom levou dvě levé strany a dvě pravý, aby jo. se museli ty. Propojit dvě... ve sloučení jakoby Pro pak zároveň. To mě napa To, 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 to nějak to napadlo. No. Já jsem to jako na to to He. Říkal jsem to tady v těch dílech, když, no, když jsem tady nebyl, když veď byl, byl nemocný. Jak jsem, to tady odpracoval celý, ale to je jedno. Na Kdeně za chvíli. Dobrý den, zed. <laughs> <vypadá když> zedník, vypadá jak zedník. Vždyť ti vypadáš dobře. Vy Díka, někdo hej, ti volá to. <laughs> <laughs> On má důležitější věci na práci, výšku. kuma. Já mu to vydělává mega peněz. ty Tak, hele, pojďme se vrátit zpátky. Jsi braný jako jeden z kontroverzních lidí tam. Mm, je to tak, no. A prostě se s tím asi smířený, že, že jsem to tak u, je. Jsem úplně, protože... Ty jsi sám na to koukal, jak jsi se na sebe díval? Hele, strašně jsem si jakoby... Já jsem chtěl působit tak, že jakoby se nebojím těch uh, titánů, že jsem prostě připravený na ně, že jsem připravený dobře fyzicky, psychicky a prostě dobře jsem připravený. Mm -hmm. Zároveň já měl dobrou alianci, takže já jsem se cítil tak a v tom kmení jsem třeba ten shelter, co jste viděli a všechno, co se postavilo, tak jsem stavil já s Tomášem. Nádhera. Takže všichni s námi, takže, <laughs> takže všichni s náma byli, <laughs> Ne, tak jako postav... Je to ale fakt pěkný, oproti na... tomu červenému, na... oni tam žili normálně jenom pod lampou. Já byla na stavebce, jak asi vím, ne, jak ty kámo, věci. si? Ne, a co? Vždyť jsi byl asi na sto školách. To je jedno, a prostě shelter byl mega dobrý. tak <laughs> jsem ho stavil s Tomášem. A... <laughs> Jak <laughs> bych se psal komentáře. Kdybyste nechali domluvit toho našeho hosta, aspoň, jo, tak zase. by to dávalo smysl. Tak... Sm <laughs> <laughs> tak. No. A, takže my jsme měli jistotu, nebo já měl jistotu toho, že mě nenapíšou, že proč by mě psali. Mm -hmm. Nosil jsem body, měl jsem, postavil jsem tam tohle, tohle, furt jsem jako makal, zároveň jsem se cítil silně, takže ono ti to dodávalo různý sebevědomí, který prostě, když se hromady prostě tvořilo, tak to vypadalo jako sebevědomý hráč, nevím, že v té televizi, když jsem se viděl, tak to je pro mě což si myslím, že úplně nejsem a mrzí mě to, ale zároveň na druhou stranu kontroverze je, o tu je zájem a tak doufám, že bude zájem i o mě, zatím se to tak, zatím to tak vypadá podle čísel a všeho, jak to jako funguje, uhum. takže um, snad aspoň takhle, no, ale jakoby neměnil bych asi na té hře nic, možná bych nebouchnul do toho benchu, protože to bylo asi jakoby, já nenávidím prohry, víš, já jako já nenávidím strašně prohrávat a když za to jakoby, když bych hrál třeba já nevím, v kolektivní sport, tak budu vždycky bičovat sebe, že já jsem ten že jsem to dělat líp. Ne, nedávám nikomu jinému. Tam třeba vystřený, já jsem mm -hmm. obejmul Tomáše u toho a pak jsem šel do toho benče. Paradox, že jo. Ale a co bych možná ještě změnil, že Jack prostě, když tam otevřel pusu a řekl prostě něco s tím synem. No, tak se nejhorší, už, to, že... už to pochopil, teď viděl jste to Já jsem díl? to viděl a jako by pochopil jsem, že on chtěl říct, jako, že až to uviděj, tak si tak to nemyslel to... tak zlé. No, ne, no, jenže víš se nejhorší, že tam třeba tři čtvrtě hodiny do něj valil, do toho bandurka. A já už jsem. Říkám to. A teď on právě se opřel do mě, že hele, ty, nebo tvůj syn a to je manželka. A já jsem, jak jsem to slyšel, chápu, no. tak já na to startoval. A my jsme to s Kůvou právě řešili a říkám, když on to vůbec nemyslel zle, on mu to prostě, tam byla jazyková bariéra. Tak, strašná. A prostě kámo, a, a chápu, že si byl v tu chvíli znětlivý a že hmm. si vybouchl. Ale prostě ten kluk v tom byl úplně nevině. No, v tu chvíli. Jo. <laughs> jo, no, takhle, byl, byl, byl nevinně jenom v tu chvíli, že já jsem na něj vylít. No, ano, ano, tak to myslím. Ale, ale jinak, jinak nevině v tom vůbec nebo, protože já jsem, jsem poslal ten shelter, teď si každý polehal, kdo stavil, ne, kdo prostě stavil, takže já s Tomášem jsme si řekli první, kde ležím. Řekli jsme si ve prostředku, prostě jsme vstáli, znovu jsme takhle stáli s tím shelterem a říkám, já budu spát třeba tady. A Tomáš taky hmm. také vedle tebe. No a teď si holky začaly polehávat, Jana řekla, že chce spát úplně na kraji hmm. a Jack řekl, řekl, že chce spát taky úplně na kraji. Takže tam lehnu a teď pro bandurka prostě Nezbylo místo, takže bylo místo vedle, vedle jenom Jacka. A frajer na něj začal tři čtvrtěné hodiny řvát, že je to prostě díky, že chrápe, že tam prostě vedle něj spát nebude. Takže frajer ve 46 letech přijel na ostrov, si stěžoval na to, že vedle něj člověk chrápe. Ne, že mu leze třeba tam po hlavě, já, ale já, to, vás. že tam chrápe, víš? A to mě prostě naštvalo, že prostě ten bandu tam opravdu ten bandur v té televizi taky jako hrozně jako tvrdák jako a tohle, ale on tam seděl a on jsem se chtěl brečet. Ví, že není tam někdo takhle řve. No tak oni tam všichni tě, do něj jeli bomby, že, že chrápe, že jo, jo. Ale tam je to hrozný. Ale tam je to velký jako problém. Možná pro tebe to nebyl, ale pro hrozně lidí je to problém, že chrápou ty lidi. My kvůli tomu nemůžeme do Survivor s Kubou. Jo, to jsem viděl. Tohle nějaký, jsem viděl nějaký útržek, <laughs> že, že, že by, že vlastně, vás vlastně, <laughs> Nedáme ani jeden, ale ale to nevadí, ale já jsem se ti ještě chtěl zeptat na ty hry, jak jsi, jak jste hráli, a ty si tady říkal o tom Pirátovi, mm -hmm. že jako je to tvůj vzor, nebo v uvozovkách, každýho člověka, který dělá bojový sporty, tak pro něj je jako Pirát super člověk, jo, jo, je to, je to i tím, jak se chová, prostě, i tím, co vlastně uh, velký pád, že mu to nešlo, pak porazil Vémolu, že jo, teď no no je na je, vrcholu, je, prostě je. super. No a vy jste měli hru, kde ty s Kubou jsi jo, jo, ho porazil, jak jsi se cítil? úplně ohromně. My jsme Protože tam byste vidět... tam měli ještě víc kilo, ty bylo 20, 20. No, Jasně. 20. A My no, jsme byli, prosím tě, tam byli jako, že tam v tu chvíli to bouchlo, ta euforie strašně. A tam byl největší paradox toho, že my jsme s Kubou měli dobrou taktiku, že my jsme to drželi a my jsme si s Kubou určili předtím, že prostě, hele, uh, Klepeme stran, jakoby stranu ruku, takže já jsem klepal stranu, klepal stranu. Klepeme prostřed, klepali jsme prostřed, víš? A ono se ti zatavalo prostě před loktí. No a a teď já jsem viděl, že Pirát už se s tím taky pere, prostě už taky silově nezvládal, prostě a já to chápu, prostě ten frér prostě neměl jídlo, prostě, takže prostě začal ztrácet. No a teď vidíme, že ten Radek, už teď to spadlo a teď jakým vyjela ta naše vlajka, tak my jsme to viděli periferně teda s Kubou, ale furt jsme to drželi. A do té doby, dokud do nás nenarazil ten vlak zezadu lidí, prostě, že vyhráli jsme, tak nám to nedocházelo, A pak nám to došlo a Ondra ještě pak říká, Měli jste tam o 20 kg víc a my úplně, tak to jsme úplně. A jak to Kuba řekl, dobře, my jsme byli v tu chvíli úplně jako, že pohladilo toto chlapský ego, prostě porazil z někoho. Jako když prostě na základce jste si dávali páku, víš, tak prostě porazil z někoho v síle. No, ježi, no Bandur ne. prostě začal střílet šípy zase. No, tak. No. <laughs> <laughs> kámo, šípy jsou mega. Kámo, no. jako šípy. Jakože, Kdo vymyslel šípy? He, jakože no, ale... šípy, jakože šípy, takovýhle kousek od, od, od Piráta, kámo, do, So moc. No, no. Jakože to už je dost. To už Co je, jak když chlap jakože brečí, ale i budou nudle. No. Tak To je to stejné, když tak pirát no. to vyděláš, tady to. No, jako <laughs> bylo to, to. V tu chvíli ten bandur. Ocho, to. My jsme vyhráli tu první hru. a no. Ten bandur to udělal. A já jsem to viděl tak jenom periferně. že jako tam. Hele, tam se všichni klepali, protože my jsme to doběhli, tohle, a oni to zapali třeba 15 minut. A nám se to chytlo už po třetí třeba. Mm -hmm. A my jsme byli už úplně vyklepaní, že to chceme vyhrát, tohle. A teď poprvé se stává realitou to že my vyhráváme s první Survivor, víš, a tohle, když ja, ja, je to ja, ja, takový ja. jako sen, tak ja, si řekne, ja. že je to wow, a ta bouchly emoce, a na omluvu jeho, jemu taky bouchly emoce, jenže on se otočil a za ním přímo stál ten pirát. A první, co má napadlo, udělat ty šípy, mu poslal do ksichtu, jo. No a on, on, on couve, že posílá <laughs> mu ty šípy do a pirátek k němu a on couve, že jo, a posílá A teď, my jsme stáli na té ceremonii, že jo, zase, nebo ještě vypli se kamery, stáli jsme takhle, my jsme stáli třeba tady a oni stáli o 30 metrů od nás dál. Do. A Pirát normálně šel a nikdo ho nezastavil prostě. On šel k Bandurkovi a nikdo ho nezastavil. A mě ruplo bedně a já jsem si s před Bandurka. A říkám, on mě ten napál je ja, to. No, a já si před ní s tou To tam ani nebylo. Tohle. No, ne, to kamer, to je prostě jako, že úplně oh, to oh, jo, jo. No a, my, a, teď on kouká přeze mě, protože on je o něco vyšší kouká přeze a kouká přes mě na to Bandurka a říká, a Bandurko se mu omlouvá přeze mě, že jako tak to nemyslel. A, tak já, a, jo. A já říkám, já říkám, říkám, a on že jako, no, že dobrý, že to pochopil, že jako tady. Kamo, to je úplně jak scéna z té šesté třídy, ne? Kde ten vyvolávač dopředu vyvolat turvačku a pak se schovává, že jo? No, no, to, je no, a no to je hrozný. a, to je hrozný. A, on, třeba tři dny, tři dny byl jako z toho bandur, ten furt mohl na mě. A kámo, myslíš, že mě to, že na další hře mě třeba nezbije, nebo to? <laughs> víš, jako ve stresu, <laughs> strašně. A on myslí, Já že na mě, on myslí, že na mě naštvaný a říkám, není, už je dobrý. A on byl, on byl, byl hodně naštvaný, a tři, víš, a takhle on byl fakt jako třeba tři, dva dny z toho. Teď jsem říkal 24 hodin a on úplně vyklepaný. Takže Já klid, prosím, tě nic s tím neudělám, že on je normální. Jenže Piráta nikdo nezastavil, on tam šel ty ten. Takže jeden mu říká, ten reporter, že ať stojí, on ho odstrčil, jako víš, nebo ne, pošle, nebo pak. jako ne, posunul, víš, úplně strana, když tam byl papír, úplně nic prostě. A říkám, bože můj, on ten Pirát tak to... jako teda silný, jako jak... jo, takže. A ne, pak... jako Pirát, by, jako to je můj obrovský oblíbenec, už, no, už jako by bejval dřív. Já právě jsem třeba před týdnem měl rozhovor s Tomášem lesím a on taky ne. jako zápasník byl můj velký oblíbenec. Jo, tak a já, já jich výbornej. jako nemám moc, víš, mm. jako těch oblíbenců, ale je jich pár, který jako fakt mám rád. A zrovna, ty ve ten Pirát ještě nám přišel do Survivoru, tak já z toho měl obrovskou radost, já, že tam je. A kámo je hrozně hustý jako člověk, kámo. Tak co bys tohle nikdy neřekl? Fun by který byl na ceremonii, my jsme šli... A Ondra říká, tak co, jak se máte, u nás vždycky jako pozdravu, tohle víš, a když byl ještě dobrý kamery, a on říká, no, jsme, a říkám, no, jsem se naučil šachy, hráli jsme šachy, a on pre, jo, my říkám, no, hráli jsme. A on říká, tam někdo to zahlásil, že, no, Pirán hrál s Mikim a, a ani jednou nevyhrál, takhle jako, by. no, Pirát hrál s Mikim, pauza, a ani jednou vlastně nevyhrál, asi z 20 pokusů. A, a, a t, uh, no, t, no, nějak mu říká, no, tak ještě, abys porazil Mikýře. a on říká, no, počkej, on nevyhrál ani jednou mikýř. A on šachistá. Je, Fakt, je pirát je třeba, má jako rating obrovský. Fakt. Že ty máš prostě, je stránka Českom, prostě kde hraješ po celém světě prostě jako... A on jako hraje, jo, On má, se, on má rating 17 a být Žido... 900. Takže nee. se on je dvojnásobně lepší. On je ohromný šachy. Zpát. Tak to bych v životě neřekl. Ne, on, on tam přišel, že jsme podělali ty šachy. A říkám, tak mě to Miky teď trošku naučil, pojď, já tě seknu. A Fred udělal třeba na tahání, vyhotovil. A já říkám, no tak dík. Co? A šel se opalovat. Tak to je, hustý, to je hustý že to je, říkáš. Obrovské, my, jako, on je, strašně chytrý ten člověk. Myslíš, že tahle inteligence. A to já bych neřekl, že není zase na druhou Ne, jasně, jako, ale jestli je tahle inteligence i z těch šachů, jako že musíš vědět nějaký tahy dopředu, se dají přirovnat i k té jeho hře v tom Survivoru, že ví nějaký tahy prostě, jak, jak dělat jako v rámci té hry. No, tak záleží, no, je to hele, specifický. Ale ša šach, tak... šachy jsou podle mě hra, která je o inteligenci, ale není to o té inteligenci jako v životě, protože uh -huh. pokud Kamo, já zahraju s tou party stejně, jako bych ji zahrál s Járou, tak nikdy to neskončí stejně. Protože, Kamo za mě je to pokr. Je, je, faktor lidí, koukal jsem na pokr, moc ti to prý nešlo. Já <laughs> <laughs> jsem chtěl napsat prážovi, já jsem chtěl napsat prážovi, já říkám, tam hrozně bych chtěl na toho pokru, protože se paradoxně s Prážou, my jsme uh, byli na podcastu o fotbale a... Tak my tě vememe jednou na pokry, a půjdeš, a já, já, jsem, já, jsem říkal, že říkám, tak to musím, a pak jsem viděl, jak ty jsi byl úplně nešťastný z toho. A já tohle přesně nemám rád, když nikdo nezná pravidla a úplně mě poráží. Ten nejhorší věc, co může být. A já tě viděl nešťastný a říkám... to Je můj člověk, to, je Kámo, tak, a to, to ani nevíš, neví. jako off camera, co se tam jako dělo, jako, že já to nezvládám. Já tě jak když, já když tě viděl, jak se chováš v tom Survivoru, tak já jsem viděl jako by sebe. No. Ale já jsem možná ještě horší, protože já jsem takový, že já to začnu znechucovat i všem ostatním. Kámo, tak. No, no, no. Kámo, tak my jsme třeba teď nedávno <laughs> spolu točili takovou hru rodi sobě a právě mu musel dávat jakože double šance, aby on se vracel zpátky do hry, aby měl vůbec jakože, že chce zpátky hrát. <laughs> Kámo, tak vy dva, kdybyste spolu rádi, tak vůbec... hele, Moje paní dělá to, že Hmm, Hrajeme dostihy třeba doma. A mám nejenom rukou ne, a jde pryč. Ne, já jí koupil, já koně, plácnu, že jo, koupil jsem jí koně nějakého a ona, že už to hra bude. Teď to vzala takhle, hodila to do vzduchu, všude to rozdít a odešla. Jsem tak prostě, to děláme já, no. Přestala se bavit. A konec hry. Takže ne, že máme na rukou, ona je ještě větší, jakoby... <těji> tak třeba Kuba šel na ping-pong, koupil si pár za dva. No, pojďme, pojďme, vole, jakože jestli chcete dát ping-pong, já rozbiju všechno. No mě strašně zajímá, jestli už jste hráli, jak to dopadlo. Ne, že ty říkal, že jsi hrozně dobrý. Já, to... já jsem ohromně dobrý. No, já jsem to hrál chvilku závodně, jako, já taky. Tak takže <laughs> já jsem tam. dál. já, jsem... přišel <laughs> na první trénink Pinchesu, já jsem taky šel totiž závodně a šli jsme tam s mojím kamarádem Ádou oba dva jsme byli c***. Hej, přišel, tam byli všichni bílí a ombrej. Nás viděl, a my jsme tam přišli s těma přilážkami z toho domu děti a mládeže, tak jsme tam přišli a oni. No jenže my máme plno kluci, ne? Jasně ne, protože... A teď kombrej, tak si tady můžete zahrát, ale příště už nechoďte. Tak jsme tam hráli, kam vo život. Kam jsme byli desetkrát lepší než ty, ty a oni. Tak se mějte kluci, čau. A no nás posledně, jsme nikdy nehráli. Takže, si byste hráli závodně, tak je to jenom proto, že jste bílí. <laughs> <laughs> tak teď jsme strašně připomněli o Jacka. Jacka. ale strašně. No, ne, ne takový Jack tady. Máme tady já právě se kudrnatí ty vlasy. Tady. Máme tady kokos? <laughs> tak ne, ne, počkej, ne, ne, Jack, ne, jako, ne já si Jack, dělám. U tebe to vím, že to je sranda, ale Jack prostě to tam myslel suverénně vážně, třeba tohle. Mm. Že jako ten prostě zahlásil, třeba jak jsem rozdělal to jídlo, tak on řekl, dostal bílý kokos. Yeah. Paradoxně, když jsme byli kamery, tak, nebo když jsme se tam nebavili, když tam nebyl von, tak jsme se hrozně. Nám to přišlo strašně vtipný, co řek, že? To byla mm. láška, jako ale s... nebylo to vůbec kvůli tomu. Protože yeah. nesoutěžil pět, pět soutěží předtím, ani nesoutěžil pět soutěží potom, rozumíš? A, a prostě nebyl důvod dostat, aby dostal víc jídla. A zároveň by a... byl nejméně sympatický. Měl Tety. dostat vole mrkovej do. Hele, já, jo, já, jsem přemýšlel nad tím, já, na... <laughs> no, já, já jsem přemýšlel nad Dáme proteiny, že jo, chtěl proteiny. No, přesně. Já, by, já jsem přemýšlel nad tvým vztahem s Jackem, bych to trošku přirovnal, jako viděl si Big Brother, nebo si vůbec nekoukal? Vůbec, já. To je jedno, tak to by uh, bych to Bára. Jsem to neviděl, kam. Ba... Bára Hači s kde by tam byla mega. Katrin, vím, to je ta, to, no, ne? Ta mladá a holčina, taková hádavá slovenka, furt byla já. v někom v takovéj jack vole v survivoru. A ty jsi tam byl na něj potom tak hodný. A, a ty jsi, Aha. jakoby bylo vidět, že tě mega. S... Ale zároveň na to bylo i vidět, Chápeš. že mu furt dáváš takový ty šance. Jako, no, ještě, že... Bylo mi ho líto, víš, protože tam už pak. Já jsem nejdřív byl jako první na něj. Ono už to začalo celý zpočátku na hotelu. Teď to prostě není zkomer nic, prostě jsme byli tři na hotelu a tam no. už jsme na něj čtyři lidi bouchli, Že Fred prostě asi ta jazyková bariéra byla problém, ale on třeba se řekl, za hodinu odjíždíme a on, odjíždíme za dvě hodiny, takže rozboutal jako bodil mezi náma, nevěděli jsme, co se děje, Jazyková bariéra. No, no. Jazy... <laughs> no. Prý, jako jazyková bariéra, ale asi jako taky ne, ale pak odjíždíme za hodinu, za dvě a no. prostě no. to zase do... Takže a tam už to začalo, no a tam, já když jsem byl na zlý, sám, tak prostě jsem si to nevědomil, ale když jsem viděl, že už jsou na zlý, jako holky a všichni, víš, tak už, tak to už líto, protože já nenávidím, takže toto už mi trošku šlo jako š... Jacku, pojďme si toto, to, pojďme si to vyjasnit, tohle, tohle, tohle. Takže já jsem se musel že hodně věcí vysvětlit. třeba hry, byl problém třeba, když nám vysvětlili tu hru. Mm -hmm. jo, a, teď, a pak ti to vysvětlili samozřejmě bez kamé, no, ale pak ti dají pět minut na to, abyste si řekli ve stanu, co a jak. No a my jsme to, děkuji museli vysvětlit celý znovu a tu hru. Takže mm -hmm. to byl třeba ten problém. No. Hele... Uh... Mluvil tam s ním někdo jako anglicky, kdo mene, jako fakt dobře? Jo, Nikola, ona, myslím, vyučovala angličtinu, jako že jenom dělá lekce, takže Nikola A, si měla... a třeba řekla vám, že je úplně jiný v anglickém jazyku? Jo, jo, a Ráchl taky. Ráchl nám to řekla, že to to Ráchl. Že, že, Ráchel Ráchl, když jsem anglicky, že je to úplně milý Ale to nám řekla na začátku, když se s ním bavila. Pak, když odcházela, tak nám řekla, že je to. Ne, ne. <laughs> ale Nikola řekla, že když se baví anglicky, tak prý super, nebo jako by ne super, ale tak normální chlap. Tak ona vlastně jako Ráchel vždycky, když končí nějaký vztah nebo něco, tak v tom druhém řekne, že <laughs> Co jsem si všiml, jako, ale to je asi, jedno. Asi. Hej, do toho se nebudeme plít, věděl Ráchel. Ne, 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 se hezky, ne, jsme rádi. Ne, ale Ráchel, pozor, Ráchel je třeba jako fajn kamarádka. Nechtěl bych s ní být jako ve vztahu nebo tohle, protože ona je jakoby hodně energetická, specifická, ale jinak jako kamarádka je fajn. Když se za to postavíš, opře. Chápu, chápu, chápu. když jsme tady řešili ty souboje, vnímal si to ty jako hráč, že ty titáni nemají takový drive, jako máte vy, když už si zmiňoval třeba i tu přeta, to držení toho, toho vlastně pytle a, a, další věci, že nezvolili často dobrou taktiku. Cítili jste to, to že, s... že, máte navrh oproti ním tady Hele, Ale my jsme hlavně to pocítili vždycky v tom, kdy oni zvolili blbě taktiku. My jsme to pak už říkali, že volej prostě blbě taktiku. Oni poslali prostě třeba na to přetohání Radka a Piráta. Pirát, no. logická věc, ale proč Pirát? Proč? Měli no třeba. No třeba. Jako neříkám, že bychom je znovu neporazili, ale tam šlo o to, že prostě aspoň vejškově, protože když to drží Radek prostě je na delší ruce, že jo? A Pirát zase tak už tak už z začátku máš takhle to vylomený, že jo? Uh -huh. Teď zároveň oni si neřekli nic, o nějaký taktice. My, vždycky, když jsme šli jako lovci do nějaké hry, tak jsme to vždycky taktizovali strašně. Uh -huh. že jsme vymýšleli taktiku prostě až do poslední chvíle. Uh -huh. A jedinou taktiku, třeba, která jim vyšla, tak byla to, jak vyhráje ten Klap Sandwich. Tak Bandurko mi začal říkat kombinace. A to byla kombinatorika obyčejná, že jo? A on mi říkal, jo, kombinace. Jo, jo. A já tam prostě klikal a říkám nejde. Nejde, nejde. A teď byly poslední dvě možnosti, to 7, 2, 5, 4, 6, co oni uhodli, a oni si to dali jako druhý, že co jim poradil On Oni říká, zkus to, zkuste, nebude to první s druhým, ani poslední s prostředním, ale bude třeba prostřední s druhým. Víš něco takového. Jo, jo, jo. No a oni to právě zkusili takhle, takže tam, tam, tam jim ta taktika vyšla. Mm -hmm. Ale jinak jako takticky, víš, vždycky zvolili něco blbě mi přišlo, nebo ne mě, ale všem, a na tom oni strádali. No a samozřejmě, když nemáš oheň, nemáš jídlo, no tak prostě ztrácíš. Tak to bylo o té taktice, to no. bylo o tom, že se prostě, jako, no, že no, dělali no, chyby, že jo. No, tam jako některé fakt věci byly jako nepochopitelné. A jo. mě zajímá, kámo, tu poslední, poslední souboj imunitu, pustili jste to nebo ne? Mm -hmm. Že jo, mm -hmm. já jsem to věděl. No, kámo, to já kolo, já jsem... Ale to, to, teď já to můžu říct, jako bylo to kvůli mně. Já jsem poprosil k mene, jestli to můžou prostě, oni věděli moji situaci, narovno jsem jim to řekl, já jsem měl dvě možnosti, buď tam zůstat a, zůstat a ztratit všechno tady, v Česku, protože jak jsem u tak uh, bych ztratil práci a i byt, i střechu nad lavou. Aha. Takže kdyby, a já jsem se mohl rozhodnout. Já jsem hmm. nevěděl, že jsem musel, ale musel jsem se rozhodnout, jakoby, že buď tak, anebo ztratím práci a, by, a střechu na lavou, v uh -huh. anebo vyhr, zkusím hrát Survivora. Hele, a ty jsi, a ty jsi to věděl předtím, než jsi šel do toho Survivoru, že to bude takhle? No do poslední chvíle ne úplně, uh -huh. že jsem jako čekal, že dostanu jakoby nějaký jako neplacený volno nebo takhle, ale bohužel to neprošlo prostě, no prostě jsme jich nadřízených někdo prostě řekl, že ne, tak takže, takže jsem si jako vystřílel celou dovolenou. Já tam odlítal s tím, že já tam zůstanu prostě a jen, co je tady. Jenže tam pak ležíš a přemýšlíš a říkáš, já mám doma syna vlastně a když mu teď to nevyhraju, třeba bych vypadal sloužit. A i kdyby druhý jsem skočil, nevyhrál bych to, tak nemáš ve finále peníze. Máš si se čísla nějaký na sociálních sítích, ale, no, ale to nejsou rychlí prachy. To nejsou rychlí prachy. A, a teď, teď vlastně jako syn bude na ulici a to vlastně nemůžeš dopustit jako. Chápu, chápu, tam to teda nebylo vůbec zmiňovaný, teď to, o to, tebe slyšíme vlastně jako poprvé, jako Není, novinku no. úplnou. Uh, hodně lidí v tomhle ročníku odstoupilo. Mm. Strašně moc. Že je to až vole, jako že si z toho lidi už dělají srandu na internetu. Jo, to jo. Což jako já docela chápu, protože třeba, jak jsi řekl o Janě, která... Mm. Která se jakoby, to má jako sen, no, že tam byla, že brečela podstatě i na první kmenovce. No. Ale já to tak chápu, to... já naprosto souhlasím s těma lidma, mm, víš, já mm. souhlasím i se všema, i s těma sranema, protože to prostě jsou na místě, je to soutěž, kde by lidi neměli odcházet, já už jsem to zmiňoval na předešlém jako rozhovoru, že prostě lidi by z této soutěže neměli dobrovolně odcházet, uh. pokud nejsou zdravotně nebo psychicky uh, postě... do... prostě nemohli dál pokračovat, neměli by. A já říkám, že pokud by bylo All Star nebo to a přišla by mi zrovna pozvánka, tak určitě tady budu mít vyřešený první věci a pak bych odletěl a s tím, že to budu chtít dohrát do konce. Protože jsem se cítil na to, že bych mohl to vyhrát klidně. Kdyby, kdyby no byla dobrá da... konstelace hvězd i štěstíčko, že jo, Hele, my jsme, my si myslíme, že jsi byl jako jeden z aspirantů, když jsme jako na to koukali, takže jsi byl hodně jako silný hráč a já jsem se divil, že si tě nevybrali do Titánu, kam. Chtěli, chtěli, dlouho se spekuloval právě Mezi a, jo, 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 jo vím dlouho to, tam, vím kdyby, o tom, se tam vybíralo, jestli já půjdu k červeným k modrým, ale já jsem vlastně byl rád, že jsem šokmotrený, protože mm -hmm. uh, neberu se jako nějaká známá osobnost nebo celebrita. Teď třeba možná v podvědomí několika lidí budu, mm -hmm. ale, ale neberu se tak prostě normální kluk z malého města. Odkud ty jsi? Z Kolína. Kolín. To tam je rovina. Hmm? Tam je všechno vidět. Mm -hmm. Přesně. Ty si. <laughs> zkusit tam jít někdy zabijat. <laughs> Není to tak rovný. <laughs> uh, uh, hele, mě zajímá ještě jedna věc a to je ohledně... Těch soutěží, jak jsme se bavili o té taktice. Mm -hmm. uh, kolik času vy máte na to? Jakože? Na to, na to probrat tu taktiku úplně. A jestli jste tam věnovali mm -hmm. ten speciální čas i tomu Jackovi Halo. jako kolik to zabralo času navíc třeba jako. Hle. Protože no, no, no. králo. Ne, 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 to tak je to stačí. Tak je to stačí. <laughs> my jsme, byla ceremonie, Ondra nám to řekl, my jsme měli za úkol prostě, aby, no, prostě jsme vždycky museli říct, aby jsme to pochopili, protože pak nám to bylo vysvětlený, že mm. jo, ale museli jsme říct, chápeme, chápeme. My pak nám to vysvětlili, celou tu hru postupně, tam byl vždycky figura, který to proběh celý, my jsme se zeptali, jestli můžeme tohle, nemůžeme tohle a... pak jsme šli do stanu a když už to měli třeba připravený na setupovaný kamery prostě a tohle, mm. tak nám řekli třeba za pět minut hned jdeme, Jo? A bylo jim to jedno, jestli už to máme vysvětlit nebo ne. Prostě to vysvětlilo a to byl problém jakoby. A náš. Že to nepochopil. Že to nepochopil, prostě, víš. Uh -huh. Ale když jsme měli čas, tak jsme prostě mu to hned snažili se vysvětlit, jeden člověk němu němu přistoupil a vysvětlil mu celou trať znova, co bude dělat. A on se to hlavně, co bude dělat přesně, Jack. Jo. Jo? Že Tože bylo děl... zbytečné, aby vysvětlovali celou přesně tu, tak, tu. Přesně to. No, tak, no, tak, tak, třeba my jsme, říkám, Jacku, prostě vždycky jsme dali před něj a za něj člověka, který jsme věděli, že to chápou na 120%. Hmm. aby on, kdyby náhodou něco, tak ten za něm ho chytnul a táhnul. Víš? Hmm. A když bylo třeba první hra, říkáme, jedinej, jediná věc, co měli za úkol ty lidi, který vytáhneme nahoru, bylo vzít suchý pitlík prostě e, se slámou nebo tou trávou a doníš suchý pitlík až nakonec. Uh -huh. a říkáme, všichni dejte ruku nahoru, ty co povezete pitlík, když pojedete z té klouzačky. No a holčina, která má 140 nebo 150 cm týnka, tak ten pitlík udržela nad hlavou. Ček, uh -huh. který prostě 46-letý chlap, jak se tam do toho furt, jakoby víš, jak furt říkal, že má nejzkušenosti a tohle tak ho potom dění pod podvodu. Víš, jakoby, a, to, a tím mm -hmm. už se odvázala jakoby, tohleto všechno. Takže všechno to vysvětlování a tohle zabralo to nějaký čas. A Ale říc, kámo, jako... třeba posledních šest her jste to vůbec nemuseli řešit, protože, no, no, protože, no, protože no. Jack měl roztrhaný sval. No tak to... to... <laughs> Jack, Jack, jestliže mu do toho píchají něco, tak prostě jestliže se to bude ještě natahovat, tak praskne. No a tady bys viděl Kubobínu, jako to, co tam je zase, jsem viděl já, jakoby, tak to je hodně, jako to je špička ledovce. Kubobína, ten tam bouchal jako ten který je trenér, že jo. To bylo tak, vidět, že to tak nevzále, ten jako, ano. ten jakoby, A hlavně víme, jak vypadá přetržený sval. To je, za to bolí, nestoupneš si na to. Ne, v to nic, je Je to, ní, je horší, ale je to, je to prostě. takhle, já jsem viděl jednou utržený sval, jako já A já jsem viděl prso utržený a to máš takovou modrou live, no, vlastně, no, no, to je no, strašný. No, no. A Fred říká, že to má utržený. Ale zase tam přichází ta bar, bariéra, protože on chtěl říct, že to má jakoby natržený. Víš, ale i tak prostě, a on tam měl nějakou malou trhlinku, že to nebylo nic jako rapidního, ale prostě Jack v rámci možností začal simulovat prostě. A myslel si, že mu to něco přinese, a bohužel podle mě mu to nepřináší nic, a on věděl, že prostě nemá nějakou dominanci, no. Ten, kdo si ho dotáhne, jestli si ho někdo dotáhne prostě do finále, tak má vyhráno. Myslíš, že se to může stát? Ty jo, jakoby, kdybych jsem si chtěl já zahrát tu hru a přemýšlel jsem o tom pak zpětně, my jsme teda říkali, že dobrý, vyhodíme ho hned a tohle, jenže pak zpětně si říkáš, Není dobrý si ho dotáhnout do toho sloučení a vzít si ho jako štít a batoh a dotáhnout se do finále a tam ho vyštípeš, protože tam ho nikdo nemá rád, nebo nemůžu říct, že nikdo asi, mm -hmm. nebo jakoby, asi někdo třeba jo, ale, ale většina, nepřišel jako na, ta, na chuť, tak, ale většina lidí, 95% můžu říct, že jsou proti němu. Mm -hmm. Takže když se ho dotáhneš tohle člověka do finále, tak celá pro pak bude hlasovat pro tebe, ty ho porazíš v každém souboji a vyhráváš prostě, já nevím, 15 mnoha toho. Mm. Jo, takže podle mě, ale Zase na druhou stranu, teď tam hraje taková to, že proč dávat prostor někomu, kdo je absolutně ti jako kazí hru, víš, jako pospomaluje tě a tohle. No kámo, tam, jsou, tam je víc a, aspektů, protože tam hodně lidí odchází, že jo, mm -hmm. a zase na druhou stranu, myslím si, že kdyby tolik lidí neodešlo, tak on už je venku. No, stoprocentně, jo. Jakoby my jsme třeba šli na tu první, první kmenovku, první ten naši kmenovku, kdy Ráchel chtěla domů. Tam třeba hodně lidí do určitý doby, než Ráchel všude vysvětlila, proč jsem šel jasný do toho duelu, tak na mě byli jako hnusný, jako že jsem trapný, že jsem prostě víš, chtěl opakovat Mikýře, jenže tak to vůbec nebylo. Prostě ona a Ivka chtěli v obě domů a v ten moment, kdybych sem pustil jako Ivku i do duelu, že bych tu svoji imunitu nepředal, tak, tak Jack nevodejde. Tak, tak, tak Jack to nespočítá. Ivka bych chtěla domů a Ráchl taky. Tak si představte ten Truel, jakoby, že Jack tam stojí, počítá, Ráchl pomalu nechce domů, nebo nechcela domů a Ivka taky ne. Takže já tam šel jenom proto, aby jsem jakoby Spíš ujistil Rácho, že půjde domů v klidu, pomohl jsem jim víš a to, a to bylo všechno. To byl jediný záměr. To nemohlo jako, dokázat si na Děkovinu nebo na Rácho, že ho porazím. To nemělo smysl. Jako. <laughs> jako, že, uh, myslím si, že Jackovo sebevědomí vzůstá čím dál tím víc, když chodí do duelu s lidmi, kteří chtějí jít domů a, a vyhrává. Víš, no, <laughs> jas... je takový to, že <laughs> to to vyhráváš takový. nad někým, kdo chce jít domů a mega se z toho raduje. Hlavně on nebyl ještě v duelu, že jo? On byl, jenom, byl jenom v Truelu. To je nejvíc. vlastně měl být jako ve čtyři bylo dělal. nejvíc vtipný, že jsme se tady řezali smíchy s Járou, že když tě, když tě málem porazí člověk, co chce prohrát. Podle Tohle jsme si řekli přesně dle větu my. jsme jeli na lodi zpátky z toho truelu a říkáme, teď si přesně. by ho ta Rachel porazila. My říkáme, víte, co je trapný. To tam někdo zahlásil i před ním, jakoby. Řekl prostě, myslím, že to byla Jana. Víte, co, nebo Kuba to bylo. Víte, co je trapný, když vás porazí malý člověk, který chce jít. To je Protože, ale, oši, to, tam je to vystřílí, ale tam já tam, to, já to spočítám, já jsem si to postavil, teď to počítám, veď? a, a teď vidím, jak prostě Ráchl tahá poslední bednu, ona kouká na Jacka, a Jack ještě neměl chycený všechny ty tři bedny, a ona, a on jí říká, Ráchel zpomal, a ona z druhé strany, z druhého ucha my slyším, Jacku zrychli, a já, ty kráso, no průser, strašný. Ondra tam jakože, tam, neviděl jsem takhle na... to musí tamo. hořet, no. my jsme tohle přesně říkali, že, uh, on, že, on, to, že že, že on musí být, já, já kámo, já bych tam Nenomama. No, On, jako on řekl, že... že tam ani nechce jít do toho. Ani to nechce moderovat. A že jestli tam půjde, tak nebude ani mluvit. Což bylo vidět, jo. On mi, on řekl jednu větu a pak řekl jenom tvoje cesta končí. Naschle. No jasně. Strašné ale nočné. já tomu rozumím. Hele, my jako nejsme úplně uh, fandové nebo tak. Ale jasně. já to řeknu na rovinu. Ale prostě dokážu to pochopit. Protože ten člověk má tu hru rád. Jo, to už Hele, já jsme říkali, že Ondra, když by tam nebyl, tak ať na ní má názor, jaký kdo má, on je jakoby své ráz, on je zase jakoby vystupuje nějakým způsobem taky, jo, je prostě dost si věří v tom, co dělá, a na druhou stranu, kdyby tam nebyl, tak ta hra prostě není taková. Jo, že on prostě, i když tam vyřve piráta, nebo prostě někoho prostě bandurka seřval, jo, tak prostě dělá na tu hru hrou, a, ale chápu to prostě, no, jsou tam pak rozchody prostě, který, který se dali pochopit trošku asi, a který ne, no. Takže, takže ho chápu. No, uh, my asi... Tímhle tím zakončíme youtube verzi, yeah. protože se budeme přesovat na Hero Hero. Já myslím, že máme ještě dost tématu, který chceme pořešit a máme hlavně otázky od lidí na Hero Hero, taky, taky. který určitě položíme. My ti, kámo, děkujeme a budeme se přesovat na Hero Hero, kde dostaneš asi, jakože... Nebudu dostaneš pepry, Já jsem se bál jenom, že už je konec, To toho jsem chtěl Ne, proč. neboj, <laughs> neboj. Dámy a pánové, my jsme moc rádi, že jste dokoukali až sem. A jestliže chcete vidět trošičku víc, tak si, tak si kupte naše Hero Hero, my budeme moc rádi, že tam s náma přijdete. Se mnou Jakub Děkan, Jaroslav Olach a Filip. Čau. Dámy a pánové, reality show podcast, Jaroslav Volach. Jakub Děkan. My vám moc krát děkujeme za to, že jste dokoukali naši youtube verzi. Samozřejmě bychom vás chtěli moc srdečně pozvat na naše Hero Hero, kde se dozvíte i další zajímavý témata, který jsme si s Filipem právě rozebrali. Mezi ty témata patří kolik je ve hře vlastně momentálně imunit. Uh, a co je nejhorší na ostrově, jestli je to volný čas nebo pocit hladu. Uh, zároveň <laughs> měl Filip na ostrově. No to nám taky, to nám taky řekl. A co, a co Jaká je pravda o býfu mezi Radkem a Bínou? Je to domluvený nebo ne? Tak to je hodně zajímavé, protože Filip o tom dost ví. Hmm. Uh, Filipová top trojka. Pak jsme si samozřejmě probrali aukci, uh, proč si vlastně kmen, uh, jeden kmen nepůjčoval, ale druhý úplně v pohodě. Pak jsme docela dobře probrali telefonát mezi Mikířem a jeho přítelkyní. Uh, Jack se smál Tomášovi před aukcí, uh, to byl taky dobrý point. Proč se vlastně Jack vysmíval Hitrysovi před aukcí? Ano. Byl Radek naštvaný, že se musí dělit o KFC? To uvidíme. Potom, jestli házel Filip titánu mídlo na dálku. Radil Mikýři Filipovi, jak vystupovat po odchodu z ostrova na sociálních sítích? Mikýř a jeho plán a taktika? Byl svůj odchod jako, že to vzdal? A jaký měl plán před posledním truelem a co má v plánu do budoucna? To všechno se můžeme dozvědět o Filipovi a ještě víc. My doufáme, že vás tenhle díl bavil a že s náma přijdete na Hero Hero a bude vás to bavit dál. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího dílu. Jakub Děkan. Jaroslav Ola. Mějte se hezky. Čau. Ahoj. Reality show podcast. Máš na krku tu, tu krásnou věc, kterou jsi tam měl nechat v pohodě. Asi teď jim to tam chybí. Ale počkej, a myslíš skutej. si to, že teď ty jsi si odvez, že tam jako, že oni ji tam dali znova? My jsme se tady off kamera bavili o tom uh, volném čase, mm -hmm. který tam kámuje. Je, jeho tam prej strašně moc, jako. Strašně. Uh, Víc než hladu. Čtvrtek volno celý den. Že celý den volno. Třeba vůbec nebyl spocený uh, Radek. Uh, který, vlastně dělal. Mluvil, který vlastně mluví třeba 17 minut v kuse. <laughs> Děkuji, že to říkáte. <laughs> Bez srandy. Od první chvíle, co byl vyvolaný vždycky, tak po každý mluvil 15 minut. On, on řekl, on tam mu dal slovo a my jsme věděli, že v tu chvíli máme 15 minut klid. No, co se dozvěděl? Dozvěděl se to samý, co jsme se dozvěděli my? Ale dozvěděl jsem se uh, to, že jsem se tam, že jsem uh, měl. Kristínou v Křoví někde uh -huh. a měl jsem s, uh, s Nikolou. Uh -huh. Hele, a my jsme vlastně jako zdraví kluci, já můžu říct, že já třeba prostě každý den si jako pomáhám <laughs> sám sobě. Máš tam chuť si, si tam obejmout pelikána, nebo <laughs> a holky ty vidíš, jak prostě do se vykoupat ráno, komplet, a ty vidíš, a neřekneš si jako, wow, holky, ne, wow. ne, ty prostě je uděláš. Co jsi říkal? Dostala se o tobě nějaká informace o Radkovi? ještě jiná. Co by se stalo v situaci, kdyby prostě tam Sebastian přišel a toho bandurka by normálně z té kladiny? To tři hráči, kteří si myslím, že to mají šanci vyhrát, tak je Mikýř, protože Mikýř je. Musíme probrat teďkon aukci. Ty jsi byl hodně smutný. A pak když jí řekl prostě, že minulý miluje jenom tohle, tak jsem, že tady, když oni na nás čekali, tak tady byly tři hodiny ráno. Počkej, a to tam bylo. Ne no, nebylo, že Ty jsi vytáhl tu, to víno a no, tutu, jo. Byl jsi co vína? Mickey je extrémní týpek, který prostě mm -hmm. ví, ví, co má dělat se sociálníma sítěma, ví. Doma no, to má kampaň připravenou. A jako nejdůležitější je se prostě nikdy nevzdávat. Stý, stý. A A to mě vychovalo strašně, že strašně.